Tak já si myslím, že to bylo parádní utkání, samozřejmě derby před super kulisou. Když zhodnotím utkání, tak myslím si, že ten start jsme měli pomalejší, Pardubice nás přebruslili, byly lepší v osobních soubojích a ta první třetina od nás nebyla kdo ví jaká. V druhé třetině se to trošku zlepšilo, zlepšili jsme pohyb, dostávali jsme do šancí, zaplať pambu jsme vyrovnali. Ve třetí třetině si myslím, že tam byly šance na obou dvou stranách. A my jsme dokázali využít, bylo tam nějaké přečíslení, že jo, ze strany Pardubic, který se nám podařilo ubránit se štěstím a my jsme z těch našich protiútoků ty šance dali, musím pochválit, mužstvo dneska odvedlo dobrý bojovný výkon a jsme strašně rádi za tři body. Já si myslím, že to bylo dneska všechno na hraně, že jo? Bylo to derby, bylo to vyhocované z obou dvou stran. Samozřejmě Ryša Nedomel je hráč, který se prezentuje tímhle s tím hokejem a samozřejmě ty kluky to na té střídavce nakopne, když tohle stojí. Třeba nějaký podnik speciálně k němu přidej? Ne, určitě ne. Samozřejmě to požadujeme po všech hráčích, ale speciálně on na to má parametry a dneska ukázal, v čem jeho síla. Hi, Sid. Bye, Sid. Tak já myslím, že dneska se v tom utkání ukázalo, že hraje mužstvo, který je v pohodě, který je natrénovaný a s mužstvem, který je v útlumu a já si myslím, že jsme měli pouze jeden útok, který byl schopný rychlostně soupeři konkurovat a potom ta hra od toho se jim odvíjí a je pro ty hráče složitá. My jsme byli všude o krok později a ve druhé třetině nás soupeř zatlačil a tam naši beci přišli o spoustu sil a myslím, že se to pak projevilo i v té třetině třetí, kdy jsme inkasovali. A s tím to je spojený, no, já to v tom taky vidím, že pak hráči přestanou, když se trošičku dostanou do laktátu, a tak přestanou tolik přemýšlet a samozřejmě pak přemýšlejí, jak šetřit krokem a to je přesně ten rozdíl, kdy ten Hradec nám ukázal, že je o kroku o dva vpředu. V každém případě. Je to super, prostě takový soubor a jedno souvisí s druhým a odstraníte jedno, tak neodstraníte ostatní. Musíte odstranit to nejdůležitější a postupně na to nabalovat a odstraňovat ty další věci.